Jo. Jo, to je malý, ano. Tak němej. Kozo. Co hledáš? Tak němi, no. No. V prvním měsíci ruské protiofenzivy bylo zabito... Co ty nejdřív tady křičíš a pak nechceš? Nejhorší vzpomínkou na tento ústup byl strach. Každý den a každou noc jsme se báli, že padneme do země. No, není moc vidět, jak tady máš tu dlaň. Věděli, že v takových případech většinou zajatce nebere. Ježišmarja, no to se pereš, vidíme to, no. Se pereš, no. No, ňami, no. No, ňami, no. No. Bylo to poprvé, kdy naši vojáci viděli temné stíny nadcházejících časů. No. Když jsme ustupovali od Moskvy, ruské obyvatelstvo a ruští vojáci si jistě pomysleli, že je možné porazit německou armádu. No, pojď. Tak. 2 dny po zahájení ruské ofenzívy zaútočili Japonci na Pearl Harbor. Válka se začala ubírat zcela jiným směrem. Ježišmarja, no.